Představte si, že jste s kamarádem na pivě nebo na kávě a bavíte se o investicích. A najednou jeden z vás dostane nápad. Hele, co kdybychom zkusili vymyslet tu absolutně nejhorší investici na světě? Jak by asi vypadala? To je velice zajímavý nápad, nad kterým se ve svém blogu zamyslel J.L. Collins, autor bestselleru Simple Path to Wealth, jednoduchá cesta k bohatství. Tak schválně, jaké vlastnosti by taková nejhorší investice na světě mohla mít? Pojďme se na to podívat. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy, vítejte v investiční bramboře. Nejhorší investice na světě by měla stát peníze nejenom jednorázově, ale měla by vytvořit neustálý tlak na naše hotovostní rezervy a vysávat je. Měla by být drahá, ideálně tak drahá, aby představovala nepřiměřeně vysoké procento našeho čistého jmění. Není lepší způsob, jak dosáhnout příšerné investice, než odstranit jakoukoliv diverzifikaci, abychom zvýšili riziko. A vzhledem k tomu, že je drahá, musíme ji nakupovat z páku, abychom si ji vůbec mohli dovolit. Páka je taky skvělý způsob, jak lidi zmást ohledně návratností. I když cena vzroste dlouhodobě jen málo, tak díky páce to bude vypadat jako vysoká návratnost a lidé si budou myslet, že je to ve skutečnosti vysoce výnosná investice. A většinu lidí ani nenapadne, že páka s sebou nese obrovské riziko, které je může naprosto zrujnovat. No a páku získáme tím, že si půjčíme. Na vysoké půjčce může banka na investorovi skvěle vydělat, protože mu naučtuje úroky. A jelikož splacení vysoké částky bude trvat mnoho a mnoho let, tak je na nízkém úroku zaplatí investor statisícové až milionové částky. A když půjčku splatí, umožníme mu, aby si proti této investici mohl vzít další půjčku, aby si banka mohla účtovat další úroky a člověk byl znovu zapákovaný a znovu podstupoval obrovské riziko. Samozřejmě investice na půjčku je velice závislá na vývoji úrokových měr, takže když dojde k jejich nečekanému zvýšení, může se stát, že splátka, se kterou člověk počítal, se najednou zdvojnásobí a ukousne velkou část jeho výnosu nebo je dokonce sežere úplně. I když je tedy investice už doměle zaplacena, tak cena, kterou za ní nakonec zaplatíme, se kvůli vyšším úrokům může kdykoliv zvednout o desítky procent. Špatnou investici by taky mělo být velice drahé koupit a prodat. A tím nemyslím cenu, ale náklady spojené se samotnou obchodní transakcí. Ideálně by to mělo být časově náročné, spojené s hromadou papírování, úřadování a legislativních procesů, a mělo by to vyžadovat služby prostředníka, který si účtuje poplatky ve výši až 5 hodnoty investice. Nejhorší investice by taky měla být i likvidní. Tím je myšleno, že trvá velice dlouho, než ji dokážeme proměnit na hotovost. Takže když budeme potřebovat peníze hned, bude nám taková investice k ničemu, protože prodat ji bude trvat několik týdnů, měsíců, ale může to trvat i klidně roky. A to samé bude platit i pro nákup. Bude nám trvat velice dlouho a zabere spoustu úsilí a času, než takovou investici najdeme a domluvíme se s prodávajícím. Často z nákupu dokonce sejde. Investice by taky měla být nehybná, fixovaná na jedno geografické místo, abychom měli jistotu, že pro ní v daném čase existuje jen omezené množství kupujících a v některých časech dokonce žádní kupující. Špatná investice by taky měla být vysoce provázaná s vývojem jedné země, jednoho města nebo dokonce jedné čtvrtiči či ulice. Riziko takové investice by bylo gigantické. Třeba se ve městě zavře důležitá továrna, nebo se do čtvrtiny nastěhují nekale živly, nebo na město udeří ničivá přírodní katastrofa. A tím může být investice zcela zničená nebo znehodnocena. A pamatujte, investice tvoří podstatnou část našeho čistého jmění a jsme nedostatečně diverzifikovaní. Takže taková událost nás může zrujnovat a zasadit nám ránu, ze které už se možná nikdy nevzpamatujeme. A pokud v tom městě či čtvrti bydlíme a v té končící továrně pracujeme, můžeme k tomu všemu ještě přijít o práci a naše příjmy. A když už jsem zmínil ty přírodní katastrofy, investice by měla být velice křehká a snadno poškoditelná třeba vandalismem nebo živly, jako je silný vítr nebo oheň. A samozřejmě, že takové věci půjde pojistit, přičemž pojistka je vždycky v neprospěch pojištěného. Pojišťovny mají totiž velice dobře spočítané pravděpodobnosti a nastavené ceny pojistného ve svůj prospěch. Jinak by nemohly fungovat. A pojistné smlouvy budou velice dlouhé, složité a se spoustou výjimek a poznámek pod čarou malými písmenky, aby se v nich normální člověk nedokázal vyznat a aby pojišťovna mohla vycouvat z povinnosti platit díky šikovným zadním vrátkům. Jak jsem říkal hned na začátku, tak špatná investice by měla představovat neustálý zápřah na naše volné finanční rezervy. Investice by tedy měla být i drahá na vlastnění, měla by vyžadovat neustálou péči, údržbu a opravy. A tyto náklady budou zhruba 1 až 2 ročně z její ceny. A pokud je nebudeme provádět, rozpadne se naše investice časem na ruinu s nulovou hodnotou. Špatná investice by taky měla být vysoce stresující, vést k nedostatku času, finančním problémů a třeba i k rozvodu. A samozřejmě by mělo být při rozvodu skoro nemožné ji rozdělit. Špatná investice by měla mít i velice nízké zhodnocení. Abychom byli fair, tak pořád to je investice a měla by být alespoň trochu v plusu. Nemůžeme jí dát negativní zhodnocení, to by bylo příliš jednoduché. Takže bude mít návratnost na úrovni inflace možná trošku nad ní, aby se neřeklo. Špatná investice by taky měla být zdaněna. Ideálně daní, kterou musíme platit nejenom, když ji prodáváme, ale i když ji pouze vlastníme, a to každý rok. A stát tuto daň může samozřejmě zvedat. Mělo by to taky být neproduktivní aktivum až skoro na hranici s pasivem, čili nebude vyplácet žádný úrok ani vytvářet žádné zisky a z nich vyplácet dividendy. Bude mít jenom takovou hodnotu, jakou za nás určí někdo jiný. Půjde sice využívat k velice užitečné a nezbytné činnosti, ale pokud ji využijeme sami pro sebe, tak nám vůbec nic nevydělává. Pokud tuto investici někomu pronajmeme, aby ji využíval za nás, tak pokud nám takový člověk přestane platit nebo dokonce začne investici demolovat, musí být ze zákona velice těžké se takového člověka zbavit a vymáhat z něj ušlý nájem a náklady na opravy. J.L. Collins udává ještě několik dalších bodů a některé jsem si přidal nebo upravil. Výčet končí slovy, no panečku, to je teda seznam. Tak strašná investice by mi naháněla hrůzu. Vlastně si říkám, jestli se něčemu s takovými vlastnostmi dá vůbec říkat investice. Teoreticky by mělo být velice obtížné takovou investici někomu vůbec prodat. Ale není to tak. Můžeme lidi třeba přesvědčit nejenom, aby si ji koupili, ale aby věřili, že si tím splní velký sen. Někteří lidé můžou vlastnění takové investice vnímat skoro jako své právo a národní povinnost. Může to být něco, po čem všichni touží a chtějí to mít a kupují to z emočních důvodů, při kterých často ani nehledí na cenu a náklady a jsou ochotní zaplatit skoro cokoliv. Na prodej takového snu pak vydělají všichni na něj navázaní. Vydělají realitní kanceláře, banky a hypoteční společnosti, pojišťovny, stát, stavaři, řemeslníci a hobby markety. Na článek od J.L. Collinse dám odkaz pod video. Nemovitostem se budu nejspíše věnovat i v několika dalších videích. Uvidíme, jak se mi bude chtít a jaký hej dostanu za toto video. Ano, tato epizoda je silně zaujatá proti investování do nemovitostí, ale myslím si, že zcela férově, protože je v ní hromadu tvrdé pravdy. Bohužel naše společnost přistupuje k investování do nemovitostí tak nekriticky, že má nemovitostní biznis a investování do nich velkou neférovou převahu a vše je viděno přes velice růžové brýle takovém omamném prostředí může čistě kritický pohled na věc nabídnout některým lidem zdravé vystřízlivění. Pro tuto epizodu je to vše. Je kratší než obvykle, ale nedávné video o Vanguard Futsi All World bylo zase o něco delší a tak se tím snad karma vyváží. Pokud se vám líbí, co dělám a přijde vám to užitečné, budu rád za nějaký ten příspěvek na brambory přes QR kód. Případně pokud chcete více, tak bonusová videa a dřívější přístup k novým epizodám najdete v členské sekci za stovku měsíčně. Díky za vaši podporu, díky které můžou vznikat stále nová videa. Uvidíme se v příští epizodě a pamatujte, kdo umí hospodařit penězi, ten prožije bohatší život. Bye bye!